Pod kladivem je vrhačská disciplína, při které se atlet snaží hodit kladivo co nejdále od odhodového kruhu. K tomu se používá rotační technika, skládající se z několika úvodních nášvihů pro roztáčení kladiva, jedné až čtyř plynule zrychlovaných otoček a plynule zrychlovaného dlouhého odhodu. Před tréninkem hodu kladivem je nutné se důkladně rozcvičit. Soustředíme se zejména na rozcvičení trupu a ramen. Využíváme nejrůznější formy točení, kroužení a rotací, které provádíme ve velkém rozsahu. Po prohřátí zařazujeme i švihové prvky. Vrhači používají speciální obuv, kterou lze nahradit například levnější variantou gumotextilních kopaček s uřezanými špunty. Ruce držící ručku kladiva chráníme rukavicemi. Hrana ručky se opírá o střední články ukazováku, prostředníku a prsteníku levé ruky a o kloub mezi středním a posledním článkem malíku. Přes ně se přiloží stejné prsty pravé ruky. Palce jsou zpravidla skřížené. Úchop kladiva musí být pevný. Při nácviku techniky využíváme jak vlastní kladivo, tak například odhodový pytlík nebo prkénko od překážky či násadu od koštěte. Při tréninku klademe velký důraz na bezpečnost. Nácvik roztáčení kladiva, to jest nášvihy, provádíme s důrazem na velký rozsah pohybu. Základní postoj je na mírně pokrčených nohou, které jsou od sebe asi na šíři ramen. Snažíme se o uvolněné provedení. Po průchodu kladiva nad hlavou jdeme kladivu vstříc natočením trupu vpravo. Nejnižší bod dráhy kladiva se nachází 45 stupňů vpravo od předozadní osy. Nejen nášvihy, ale i většinu ostatních průpravných cvičení, včetně chůze s točením kladiva, provádíme na obě strany. Rozvíjíme tím koordinaci a částečně kompenzujeme jednostranné zatížení. Cupitavé točení s vytaženými pažemi pomáhá k získání a uvědomění si správného pocitu natažených paží. Nácvik otočky bez kladiva provádíme v uceleném nebo rozfázovaném provedení. Kontrolujeme zahájení točení na zatížené levé patě a pravé špičce, správné vytočení levé nohy o 180 stupňů. Následuje odraz z pravé nohy, poté vytočení levé nohy a včasný došlap pravé nohy na stejnou úroveň s nohou levou. Dalším cvičením je nácvik opakovaných otoček. Postupně se snažíme provádět dvě a více otoček spojitě za sebou. Nácvik otoček s kladivem provádíme nejdříve po jednotlivých samostatných otočkách a následně se snažíme postupně o dvě a více napojovaných otoček. Nácvik odhodu kladiva z vrhačského kruhu provádíme z nášvihu z místa nebo z jedné a více otoček. Odhodová fáze kladiva začíná po došlapu pravé nohy v poslední otočce.
Následuje plynule zrychlovaný pohyb postupným vytáčením nohou s jejich současným dopínáním. Důležité je protlačení boků nad levou nohu a následné dokončení odhodu vypuštěním kladiva z natažených rukou. Pro hodnocení techniky prováděných hodů, ale i průpravných cvičení, využívá trenér různých pozic pro sledování. Atleti a atletky se snaží to, co se naučili v tréninku, předvést i na závodech. Kladivo je ale technicky složitá disciplína a tak ještě velmi často hází kladivem bez otoček z místa, po několika úvodních nášvizích, popřípadě pouze s jednou otočkou. Ochranná síť má důležitou úlohu při nezdařených hodech. Znovu zdůrazňujeme dodržování pravidel bezpečnosti, tentokrát při závodech v této disciplíně.